Strana 45, cvičení 2, podíváme se na druhou část tabulky, která se zabývá tady y. -em. Takže y rovná se 33, y minus 7, 33 minus 7 se rovná 26, 2 x y minus 7, takže nejdříve násobení, 2 x 33 rovná se 66, minus 7, 59, to se dalo spočítat z hlavy. Na to nemusím nic psát. Ale tady nevím, y, ale vím, že y minus 7 rovná se 12. Tak, zase jako předtím, u té předcházející části. Od kterého čísla odečtu 7, abych dostal 12? To už ve druhé třídě jsme dělali. Takhle jsme si pomohli sčítání, tak to dám takhle do závorky, takže teď napíšu y rovná se, a jakže to bylo 12 plus 7, takže y rovná se nějakých 12 plus 7, 19. Tak a teďka to už dám sem, 2 x 19 to se rovná 38, bez 7 to se rovná 31. Tak, a teďka jo, tohleto. Jak to mám počítat? Hele, tak já si to tady napíši. Mám tady málo místa. Dvakrát y minus 7 rovná se 593. Tak. Já kdybych tady měl jenom dvakrát y rovná se nějaký číslo, jak bych věděl, že to zase mám rozdělit na dvě části, viděli dvěma a je, měl bych y. Tady mám bez 7 takže nějaké číslo bez 7 a já si teda k tomu, musím se vrátit na to původní číslo, takže zase musím těch 7 přidat a co udělám na jedné straně, to udělám i na druhé straně, takže já přidám 7, takže tady jsem na tom původním čísle a tady, když přidám, No to je krása. Tady když přidám 7, tak je to 600. A už to vidím. Y rovná se 600 děleno dvěma. Y rovná se 300. Tak, tak, 300. A 300 minus 7 rovná se 293. Tak, tenhle ten sloupeček no tak ten je jednoduchý, ten je jako ten první a tenhle ten sloupeček, to je jako tady to druhé, takže tohle to třetí, jako tady ten třetí, nemusíte nic počítat. Takže na chvíli si přerušte video a za chvíli se podíváme na uh, řešení tohohle toho druhého rámečku. Tak jdem na to. Dáme si řešení, postavíme si takhle pod to. Tohleto. Takže jak jsme tady počítali, 26, 59, 19, 31, 300, 293. A vy jste se tady dopočítali k 8 a k 23, no a tady 100 a 193. Bezvadný, takže to máme i tu druhou tabulku ve cvičení 2.